No tak ty se mě ptáš na vzdělávací systém. A to je pro mě už dneska trošku zvláštní otázka. Já bych velmi důsledně odlišil vzdělávání, kterého se dostává nám všem dětem, všem okolo, a školský systém, školství, nebo já někdy říkám obecně školy jako ta instituce. Tím nemyslím konkrétní školy, ale celkově teda školství. No a to jsou opravdu dvě různé věci, které navíc se podle mého soudu od sebe čím dál tím víc rozcházejí. Svět někam jde a školy zůstávají. A tím pádem se od sebe vzdalují svět a školy. A já se čím dál tím víc zajímám o ten svět, který je okolo těch škol a o to, jak ten svět vzdělává. Čili ne, jak vzdělávají ty školy. Tam, co se týče svobody, jistě mohu připojit řadu různých kritických poznámek, že svobodu ve škole děti nepotkávají určitě tak, jak by měly. I když nepochybně zase jsou školy, kde to je skvělý, ale ten většinový školský systém spíš dětem svobodu bere, než že by jim dával. A mně se čím dál tím víc zdá, že zajímavější je to, co se děje mimo školy. To vzdělávání, které se odehrává tam. Bohužel všichni, když se řekne vzdělání, tak skoro všichni si myslí, vzdělání rovná se to, co jsem se naučil ve škole. A jestli jsou se vzděláním nějaký problémy v České republice, tak to jsou problémy, které jsou ve škole, musí se vyřešit ve škole, nejlíp nějakou reformou a vyřešit by je měl minister školství. A to už zkoušíme asi 20 nebo teda od revoluce 20 let a zkoušelo se to i předtím a očividně to nějak žádný výsledky nepřináší. Tak já bych chtěl soustředit pozornost všech, kteří jsou teda v sále vzletu, kde já nejsem, na to, co se děje mimo ty školy, na ten svět, který je okolo. A tam taky probíhá vzdělávání, akorát my si toho tak nevšímáme. Vzdělávají knížky, vzdělává internet, vzdělává televize, vzdělávají počítačové hry, vzdělávají deskové hry, vzdělává práce samozřejmě velmi významně, vzdělávají každý zážitek, který to dítě zažije, vzdělává, protože si z toho něco odnáší pro svůj budoucí život. A jestli chceme se vzděláváním něco udělat, tak nechme školy, ty mají svých starostí dost, ať si to nějak řešejí. A začněme přemýšlet o tom, co můžeme udělat v tom světě, který je mimo ty školy. A není pravda, že se tam nedá udělat nic. Jo. Já řeknu pár příkladů, co si myslím, že se tak dá udělat. Ty příklady některé jsou triviální, některé méně triviální. Třeba triviální příklad, o kterém se už docela mluví, je přestaňme dabovat filmy, zejména ty dětský. To by nepochybně zvýšilo kvalitu vzdělávání v angličtině. Všichni to ví a furt se to nestalo. Nechápu proč. Nebo počítačové hry. Ty já pokládám, na rozdíl od mnohých, za skvělý zdroj vzdělávání. Samozřejmě jenom některý. Některé počítačové hry, World of Warcraft, skvělá počítačová hra, velké zahraniční firmy vybírají podle té hry takzvaný guildmastery. To jsou ty lidi, kteří v té hře vedou větší skupinu lidí. Protože oni už zjistili, že nějaký MBC, nebo jak se jmenuje ten titul, jim neřekne o těch lidech tolik, jako to, že ten člověk je guildmaster a umí zacházet s velkou skupinou lidí, dovést je k nějakému cíli, vybrat ty lidi, odměnit je, pracovat s nimi. No ale rodiče dneska, když zejména malých dětí, děti chtějí nějakou hru a rodiče nevědí, tahle hra bude vzdělávat. Samozřejmě World of Warcraft je na jedné straně a spousta hloupých her, které vlastně vedou třeba k agresivitě nebo jsou v nich nějaký negativní jevy, takovou vlastnost nemají. No tak samozřejmě, že by rodičům pomohli, kdyby se někdo postaral, aby řekl, jak to je. Tahle hra je dobrá, tahle hra je méně dobrá. To samé dětské knížky. Představa, že všechny knížky pro děti těm dětem nějak pomáhají. Oni některý víc vzdělávají, některý vychovávají, a některý, nevím, jsou prostě knihy, v kterých se dějou divné věci a já bych je rozhodně svým dětem nevybral, nebo to řešila u nás moje žena a některé knihy dětem nevybrala. Jiná věc je práce. Kde se děti mají dozvědět, jak vypadá skutečný život? Oni jsou buď na Facebooku, nebo ve škole. A tam skutečný život teda na tom Facebooku možná trochu víc, protože to, co my pokládáme za virtuální, je pro ty děti teda zatraceně skutečný. A bereme děti do práce? Proč nebereme děti do práce? Tak některé firmy na to přišly, Česká spořitelna, Český rozhlas má
nějaký den, vezměte děti do práce, možná, že to má ještě někdo další. Ale vzít děti do práce a ukázat jim, jak to v té práci funguje, no to by přece ty děti super rozvíjelo, vzdělávalo. Nebo do ciziny. Jezdí děti sami do ciziny? No málo, jako. Organizuje nějaká cestovka výjezdy dětí do ciziny. Takových věcí je jistě fůra. My o tom teď přemýšlíme a hledáme, kde jsou ty místa, jak ten svět pozměnit, aby lépe vzdělával. Ale zatímco o školství přemýšlíme od Komenského minimálně 400 let, všichni jsme do té školy chodili, všichni to známe, všichni tomu rozumíme, tak o tomhle zatím přemýšlí málo kdo. A jestli mám nějaké poselství teda k divákům v sále, začněte přemýšlet o tom, co udělat se světem, ne se školou, ale se světem, aby líp vzdělával naše děti. To se mi zdá jednodušší, efektivnější a svým způsobem důležitější, než se starat o tu školu. Protože upřímně řečeno, v té škole to ty děti moc nebaví, nedávají pozor a dokonce i ten čas, to potvrzují výzkumy, které stráví děti ve škole, je menší než čas, který v průměru děti stráví u televize a u internetu. Takže tyhle ty věci na ty děti, a to samozřejmě televize a internet je jenom jedna z těch věcí, ta práce, to, co dělají ve volném čase vůbec, co čtou, na co se dívají, to jsou samozřejmě věci, které zahlcují mozek dětí, ale nicméně pořád se ty děti přitom učí. Takže tomu věnujte pozornost, o tom přemýšlejte a možná, že to našemu vzdělání přinese víc než reformy ve školství.